Káco, máš za sebou první odchytaný zápas v přípravě před sezonou. Jaký byl? Těžký. Byl těžký, ne. Chytalo se mi dobře, musím říct. I když to bylo těžké ty podmínky, tak se mi chytalo dobře. Dlouho si držel čistý konto, měl jsi tam hodně klíčových zákroků, připadal s nám hodně sebevědomý. Bylo to tak, cítil si tu jistotu? Tak to děkuju, že to tak vypadalo. Já jsem se cítil v klidu. Já jsem to říkal už toho předzápasového rozhovoru, že je to příprava, že tady není co, jakoby, když to řeknu blbě, zkazit, ale všechno si to nachystá na tu sezonu a vejde v sezóně ready. No. Vy jste přece jenom trošičku pozměnili herní projev oproti minulé sezóně. Máme tady víc tvořivějších, produktivnějších hokejistů. Jak ty jsi to viděl ze své perspektivy? Přece jenom je tam více kombinace. Z toho pramení i více chyb? No, že se na to líbí dívá. No, tak asi tak bych to řekl. Já když jsem viděl ten výsledek, tak mě připadlo, že hrajeme pořád stejně. 1-1, 1-0, klasický Mountfield. To je pravda, že jste se dohodli, že nepůjdete do pětiminutového prodloužení, to asi pochopitelně ty podmínky v takovém vedru jsou asi hodně těžké. No, já se zaplať pánu, že jsme nešli, protože mě se teda prodloužení nechtělo a nájezdy, no, loterie, no. Já jsem chytal vlastně ani na tréninku, snad jsem se ještě nájezdy nezachytal, takže to byla premiéra i z tréninku rovnou do nájezdu. Těžko říct, no, ale ještě, že nebylo to prodloužení, protože to díky tomu. Já už jsem byl zatavený úplně hrozně. Teď vás čeká další porce přípravy, nabírat tu fyzickou kondici, zároveň i souhru na ledě, potom přípravný turnaj v Martinu. To už je takové známé prostředí, jak se těšíte tam, že zase odjedete někam jinam? Tak těšíme se, protože tam máme 3 zápasy za sebou, tak se tam nějak vytočíme brankáři a co to bude jiný prostředí. No. Tady jsme vlastně teďka celou dobu pořád v jednom, nějaká změna malá a nachystat se na tu sezonu. No, tam. Atmosféra mezi gólmany, to je přece jenom trošičku specifické prostředí. No, já myslím, že to všichni viděli, jak tam máme s Árou srandu a pomáhá mě. Při zápase mě říká, co třeba mám, co jsem udělal blbě, nebo co mám dělat a pomáhá mě tam vše, jak možně. Jsem za ně rád. Ondro, díky, ať se vede. Taky děkuju, díky.